Kdybyste měli 24 hodin na návštěvu nejhoršího města, který vůbec nemáte rádi, co byste dělali? Čau, já jsem Dupy a navštívil jsem Barcelonu. Já vím, hodně lidí miluje to město, hodně lidí ho navštívilo, vrací se tam, jen mě to osobně nikdy nelákalo, ale tak nějak jsem se tam dostal, teda málem jsem se tam vůbec nedostal, ale to je vedlejší, to předbíhám, protože v dnešním videu podívám se na hodinky, otevřu burger a řeknu jedno velmi ošklivé slovo. Brno. Úplnou náhodou jsem se rozhodl jednou, že se vydám do Barcelony. Proč jsem vůbec v Barceloně? Dal jsem si jeden hlavní úkol a to je jít na koncert, který byl můj úplně vysněný, ale ještě předtím, než vůbec se k tomu dostaneme, jak mám další podbody. První, ale musíme vyzkoušet mekáč, jako vyzkoušet mekáč v každé zemi, to je prostě ta kultura, kterou potřebujete. Potřebuji navštívit jeden konkrétní obchod. Tady je důležité to zastavit, protože mi nedošlo, že je neděle, takže skoro všechno má zavřeno. OK, mým cílem bylo dostat se na koncert, dostat se na ubytko a podívat se do Uniqla, obchodu, který vždycky, když někde je, tak ho musím navštívit. Musíte pochopit, jak jsem byl nadšený, když v Tokiu je 7patrový Uniqlo. Jenže tady byla neděle, všechno zavřený a nevěděl jsem, co vůbec budu dělat. Navštívil jsem teda Sagradu Familiu, protože to je zkrátka povinnost a pokud mě něco na Barceloně kdy lákalo, tak to je právě architektura. Takže tady vidíte, že už jsem si pak následně v klidu sedl na krásné dobré kafe až na 2 věci, respektive 3. To kafe bylo příšerný. Co jsem chtěl jenom říct? Těšil jsem se, až si dám kafe, jen abych zjistil, že to je jedno z nejhorších kafe, co jsem kdy měl. To slovo jak z automatu na benzínce. Ošahávala mě tam nějaký úchylák v té kavárně a všem to bylo jedno. Přišel tam jen tak, když jsem si stál hezky frontu, tam přišel nějaký starý pán, očividně bezdomovec, nejspíš feťák podle toho, jak mě nateklý nohy a chtěl po mně prachy. A já jsem jako, ne, nikoho to tam nezajímalo, všichni na mě jen koukali a bylo jako, obyčejná středa, respektive neděle, tady to je prostě normální, ale tady je důležité zastavit. Málem bych vůbec ani nebyl v Barceloně, protože tím, že byla neděle a stalo se to na konci minulého měsíce, tak byl posun času. Mně letadlo letělo v 5 ráno, což znamenalo být aspoň ve 4 ideálně na letišti. Já jsem si řekl, protože tady kousek ode mě přímo jezdí autobus, že když si dám hodinku na zabalení, ty připravit, dojít na zastávku, všechno bude v pohodě. Jenže to jsem zapomněl, že je ten časový posun. Je 1:55. A mám 1 hodinu a čtvrt na to, abych se dal dohromady a stihl autobus a stihl letadlo. Já se vždycky bojím, že něco nestihnu, že někam přijdu pozdě, že vždycky radši jsem všude dřív. A vzhledem k tomu, že je ještě... No, to se tak nějak stalo, ale hej, letadlo jsem stihl jsem si dát pivo na letišti, protože to je zkrátka tradice a mohl jsem v klidu odletět, tak jsem si řekl, hele, aspoň dospím v letadle. Ne, lidi jsou prostě šílený, takže když já se sám v klidu seděl a usínal, tak pán za mnou pokaždý, když se chtěl hejbnout, tak musel chytit tu moji židli a přetáčet se tam a dělat tam šílený breakdance piruety. Hlavně, že už jsem byl v Barceloně v klidu sám, zvládl jsem to, sice jsem už jednou sám letěl do Japonska, ale aspoň tam na mě někdo čekal, tady jsem byl úplně sám na všechno, ve městě, který mě vůbec nezajímá, vůbec mě neláká. A hlavně bez jakýkoliv znalosti španělštiny, protože já jsem měl na střední a na základce němčinu, když jsem byl ve třídě, která byla napůl španělská, takže jediný, co já umím, je salčiča a bibliotéka. Co mě překvapilo, bylo, že vlastně nikdo nikde nebyl. OK, vím, že byla neděle, ale i tady, když jdete v centru v Praze někam se podívat, všude to je prohnaný turistama a přitom ani nebylo zas tak pozdě. Další věc je pro mě úplně jako kulturní šok s tím, že za mnou krásná Sagrada, je, že tady nikdo není. Já jsem v centru, tady je úplně prázdno. Tady je úplně ticho, tady nikdo nikdo. Pak jako až na turisty tady nikdo není. Je to hrozně příjemný najednou prostě někde bejt a nikam se nemusíte spát. Jako kdyby v Praze bylo takhle málo lidí v centru v neděli, tak taky budu v neděli častěji chodit ven. Tak podívejte, nikdo. Úplně pusto. Asi chápu, co se lidé na té Barceloně líbí, už to asi začínám chápat, jako furt mě nepřesvědčila. Furt si myslím, že Praha je nejkrásnější evropské město, ale jo, tak třeba mě to ještě přesvědčí. Jenže architektura je jedna věc, ale pokud chcete začít správnou kulturu, tak musíte do... Dal jsem si 2 speciální burgery a 1 hranolky, které jsou exkluzivní pro Španělsko a vlastně ničím nejsou podobné tomu, co jsem tady měl tu šanci vidět. Jednou, když jsme byli v Polsku, tak tam měli takzvané dřevorubecké burgery, které ale ve finále byly podobné tomu, co jsme mohli mít někdy tady. Ale tady ty 2 byly opravdu speciální a bohužel opravdu příšerný. Když chcete okusit kulturu pořádně, musíte si dát totální mekáč. Stává se, že vlastně tady mají
ještě filet o fish nebo podobné variace burgeru, ale vlastně to už něco podobného známe, něco máme, ať už jo, mají tady Royal s rajčatem navíc, wow, to je toho, ale tady ty dva burgery si myslím, že jsou doopravdy zajímavý. A než jsou zajímavý, a jsou taky pěkně drahý. To je zajímavé, ten jeden burger stál 7,80 € a pak druhý v celém kombu, takže což je vlastně jejich menu s vylepšenýma hranolkama a s pitím za 9,60. Takže máme tady Mac Extreme, což je nějaký s trhaným vepřovým, a pak tady máme Mac Crispy, který má hrozně zajímavou omáčku, já si budu muset přesně podívat, co v tom je. A pak ještě jedny special hranolky, ale k tomu se právě dostanu. Jako první bych se podíval na ten Mac Crispy. Tady vidíte, jak vypadá na fotce, jako prezentu a schválně v reálu. Aha, to je hrozně chudý. Než to ochutnám, tak se podívejme, co v tom vůbec je. Je to Mac Crispy Pomodoro a cheese. Jejich speciální bulku, polo Mac Crispy, takže kuřecí Mac Crispy, salsu, místo omáčky, klasicky to je salsa s oregánem, slanina, cibule a sýrová omáčka s gorgonzolou. Tak jedna slanina už vypadla. Ne, že to vůbec nedá jíst s tím, jak to úplně omáčka všude, cibule všude, takže automaticky vám to vyteče ven, takže ze spodu mám celý ten burger špinový. A to je jeden z nejhorších burgerů, co jsem kdy v Mekáči měl. Maso suchý, je hrozně moc omáčky, takže vůbec hlavně necítíte. Slanina úplně nevýrazná, hlavně když jedna vypadla. Sýr tam vůbec necítím. A ta omáčka mě je úplně měla. Tyhle, jak to jsem fakt rád, že jsem dal tolik peněz. Jestli někdo bude to ve Španělsku, a bude si jít tady ten burger, tak fakt nedoporučuji. Doufám, že ten druhý bude dost lepší. Pak nechám bezdomovcu, který akorát tady chodil kolem a dělal divný pazůky. Než ale půjdeme na druhý burger, tak si vyzkoušet ty speciální hranolky. Určitě si pamatujete, že u nás byly takzvaný shaker fries, který původně něčeho v Japonsku jako shaka shaka fried potato. Já miloval. Tam již byly během sírovky s tou sírovým posypem. Tady mají to stejný. Místo klasických hranolek můžete mít takovýhle kusy brambor. Aha, nasypete zase do pytlíku. I ty, který sám sypali bokem. A tady nemají žádnou jako takovou, bych čekal, že sírovou omáčku nebo něco takového. A mají tady italskou příchuť, doslova se pak jmenuje italská příchuť. Italská chuť. Éčka, oregano. Kde víte můj výraz úplně zklamaný. Ale to je, když vezmete brambory, já si teďka teda ani grilovací koření. Tak co já doufám, že to bude jediný dobrý. Bude ten Mac. Já to natočím, jak to vypadá. V podstatě už ten burger nejpám nic moc. Stejná bulka, klasický burger s vepřovým trhaným a s cibulkou a s nějakou sýrovou omáčkou. Tak vidím, co doufám, že bude aspoň trošičku lepší než ten první. A mám tam vlas. Krásný. To budu chuť. OK. Tady potím ještě uzenej sejra a upřímně to je hodně dobrý. Teď má asi nejblíž chutivě k nějakému burgeru Burger Kingu. Ale tady to bych si možná i dal znova. A možná ve finále kávu stojí skoro stejně jako samotný menu. Not bad. Takže se mi určitě nedivíte, že jsem večer šel do Five Guys. Jinak pokud chcete vidět víc takovýchhle fotek, tak mě rozhodně nezapomeňte sledovat na Instagram, kde dávám úplně všechno, zbytečně moc věcí, zbytečně moc často, zbytečně moc aktuálně. Ale hej, sledujte mě tam. Nastala taková situace, že přesně nevím, co mám momentálně dělat, než budu mít check-in. Tak mě napadlo, protože mám od kamarádky seznam míst v Barceloně, který musím navštívit. Jak moc se s tím popne AI, protože momentálně zkouším Gemini, který je nejnovějších Samsung zařízení. Tak co když nechci vyhledávat z toho seznamu, co je nejblíž? Otevři uložený seznam Barcelona v Google mapách a zaveď mě na nejbližší místo. Tak jako nejbližší to hází Sagradu Familiu nečekaně. Zaveď mě na druhé nejbližší místo na seznamu Barcelona v Google mapách. Jo, tak jdeme. A ve finále, co já mám nejradši, i když Barcelona jako taková se mi nelíbila, ty velké široké ulice, kde jsou úplně stejné obchody, stejné výlohy. Co já mám na tom nejradši, je, když můžu někam zahnout a právě to se mi povedlo. Našel jsem úplně nádherný místečko, úplně zapadlý mimo mapy a ty vady, tam konečně se na mě někdo usmíval, tam konečně byl milý personál, tam mě asi konečně ani nebral jako typického turistu, vypadalo to spíš jako hipstersky totiž. Samotný park, ve kterém jsem byl, který se musím podívat na jméno,
Ty byly doopravdy nádherný, bylo fajn vlastně. Momenty u nás bylo 5-6 stupňů v té době, vidět plný narvaný park, hudebním a tanečním vystoupením, lidi si byli v klidu na lodičkách, to bylo doopravdy krásný. Vydal jsem se proto teda už konečně na ubytko, protože jsem měl nějaký čas a tady musím říct, že to ubytko, který jsem našel a stálo mě 30 €, bylo naprosto výborný, naprosto neskutečný a můžu ho jedině doporučit. Já jsem chtěl dělat celý video jenom na tadyto ubytko, jenže tady je ten problém, že tam se nesmělo ideálně natáčet, takže to můžu minimálně částečně popsat. Šlo v podstatě o klasický hostel, kde máte místnost buď to se 12 postelema nebo s 16, ale jsou tam i speciální pokoje pro 2 až 3 lidi. Ale ty vady, to jak já jsem viděl hostely mých kamarádů, na kterých byly za mnohonásobně i větší ceny. Jak to vypadalo tady? Krásný foyer nebo společenská místnost by se dalo říct hned u recepce, obrovitánská kuchyň, kde úplně všechno nádobí, kompletní vybavení, můžete si dát věci do lednice, je to tam celou dobu hlídaný. A i ve finále ty samotné pokoje byly opravdu krásné. To bylo teda hustý, že přímo z našeho pokoje jsme viděli na pomeranče, takže kdybych chtěl, tak si podle mě tam můžu natáhnout a utrhnout si. Takže na tom ubytku je nejlepší to, že já jsem měl bez ručníku, abych měl lehký batoh, takže ručník mi dali ještě navíc, zámeček jsem sám mohl přikoupit a dokonce měli i žehlící prkno a žehličku na vyžehlení. A pokud chcete, tak si tam můžete bezplatně půjčit kolo. Úplně výborný, dělají tam společný promítání filmu večer. Pokud člověk chce, tak může jít na ranní běh, na ranní projížďku kolama společně, do baru tam podnikají přímo výlety. Je to fakticky nádherný, skvělý ubytování. Výborný sprchy, který jsem se bál, že budou na takový ty žetony nebo něco takového, ale naštěstí to vůbec. A madrace jako takový byly i pohodlný. Hlavně co bylo fajn, že u každý postele bylo USBčko, které teda bylo moc pomalé, takže když jsem tam dával nabít mobil, který měl 25%, tak ráno měl 25%. Naštěstí bylo hodně zásuvek v té společné místnosti, takže jsem se ho tam hodil, mohl jsem se ho tam nechat, šel jsem v klidu do sprchy a nikdo mi ho nesebral. Jediný člověk, s kterým jsem tam seznám, byla jedna holčina, jen kvůli tomu, že se mi začala smát v moment, kdy jsem tam půjčil žehličku. Nejmenší možný žehlící prkno a začal jsem tam žehlit košily. Proč košily? Hele, buď to mohl být koncert 21 Pilots, který naštěstí neposlouchám, takže to ne. Takže možná už tušíte, že nebyl asi jen tak jako typický koncert. Každopádně, že jsem měl nějaký čas, tak než jsem se šel najíst, tak jsem se šel projít minimálně do okolí, protože tam bylo pár otevřených obchodů a zjistil jsem, že se mi povedlo být ubytovaný v nějaké spíš asijské čtvrti, protože na rohu byly samé asijské restaurace, obchody s korejskou módou, s korejskýma kravinkama, merčem, s anime věcma, s komiksama. Jen teda dělali si ze mě lehce srandu, když jsem sam listoval fotokartama a zeptal jsem se, jestli nemáte náhodou Serifim a oni na mě jako a já, OK, tak já radši jdu. To bylo lehce trapný a fakt jsem si říkal, OK, teď fakt vypadám jako nerd. Každopádně už se blížil koncert, začal být podvečer, i když to podle toho počasí venku nevypadalo, tak jsem se dal rychle převlík a vlastně na lístku bylo, že začíná 19:45, na webu 20:00, ale nevěděl jsem, kdy tam poušť. Já chtěl mít ještě tu šanci si aspoň projít merch, v tam dojít, koupit si něco k pití, najít si svoje místa. Kdyby náhodou, to radši dám jako počkat. A už vlastně tak nějak v tramvaji jsem viděl, že asi jedu správně, protože tam nastupovali lidi v merči, v cosplayi, což bylo fakt cool. A v ten moment jsem se připadal blbě, že mám košily, společenský oblečení. Nevadí. A upřímně to místo, kde byl vlastně ten koncert, bylo naprosto nádherný. Bylo to hned u pobřeží, zároveň všude samé mrakodrapy, moderní budovy. Došel jsem tam furt jako pozdě, respektive já tam přišel o 1:15 předem, ale z toho jenom hodinu jsem stál frontu na merch. Nechápu, jak je to možný. Nikdy se mi tady to nestalo, byl jsem na hodně koncertech, na hodně festiácích, na hodně eventech, ale nikdy jsem nezažil takhle velkou frontu na merch. A tam šlo vidět, že každý, kdo vlastně přišel, tak hned automaticky šel na frontu na merch. Takže hodinu jsem tam stál s tím, že jsem vůbec nevěděl, jestli se dostanu k tomu předmětu, který konkrétně chci. No a už z úvodu vám může být jasné, že dostal. Jo, to držím špatně. Prosím pěkně, tady to mě stalo 55 €. A byl to vlastně jeden z důvodů, proč jsem tam jel, což vyzní hrozně hloupě, protože jo, tady to si můžete objednat úplně v pohodě, ale čistě na Final Fantasy VII Rebirth World Tour Orchestra máte možnost si to koupit a využít to naplno, protože pokud někdo poslouchá korejskou nebo japonskou hudbu, tak možná budete znát lightsticky. Je to vlastně něco, co například i Coldplay přebrali právě z asijského trhu, až to, že s náramkama a ono to bliká a svítí podle barev, podle toho koncertu. Hej.
Ale tak nějak všem je určitě jasný, že když to svítí, tak to potřebuje baterky. A když si říkáte, tak když to kupuješ na koncertě, k tomu daj rozhodně baterky, ne? To by dávalo smysl, protože to by člověk předem musel vědět, že si to chce koupit. Předem musí koupit ty baterky a doníste tam, což je šance, že ho ani nepustí. Oni nepouští s baterkama. Vy si o ty baterky musíte při nákupu říct, aby vám je k tomu dali. Což já zjistil až potom, co jsem si vystal hodinovou frontu. Řekl jsem nashledanou, spokojeně si to otevřel a zjistil, že balení je prázdný. Hele, nevadí. Nemohl jsem to využít během koncertu, nevadí, já jsem rád, že to mám aspoň na památku. Já jsem si dřív kupoval trička vždycky hudebníků na každém koncertě nebo alespoň něco podobného a zjistil jsem, že ty trička mi už třeba mnohdy ani nejsou, takže tady to je takový ten fajn způsob, co mi může zůstat. Zároveň to můžu vystavit nebo někam položit prostě. Ale samotný koncert, potom co jsem jen tak našel místa, protože jsem zapomněl, kde je mám, na lístku nebyly napsaný, tak jsem byl naprosto unešený. Hned z několika důvodů. První, ta hala je naprosto nádherná. Takže ano, šel jsem na koncert soundtracku mé oblíbené hry. Ale hej, když to lidi tady můžu dělat s Kingdom Come tady v Česku nebo s Mafii, tak proč ne já v Barceloně s Final Fantasy? Hlavně byla skvělá atmosféra, už když přicházeli jednotliví členové toho orchestru, tak všichni tleskali s velkým nadšením. Hlavně když pak přicházel dirigent a dokonce tam byl i samotný skladatel, což všechny úplně šíleně dostalo. Šlo vědět, že ta energie tam byla fakt neskutečná a přesně já jsem si to nechtěl celý vyzradit předem, ale podíval jsem se na nějaké záznamy a tam to bylo takový OK, cool, tak teď jdeme dál. A ticho a tleskalo se na konci. S tím, že oni vždycky přidávají jednu skladbu. Tady přidali hned druhou, protože to byla úplně poslední zastávka celé té světové tour. Ty vady v moment, kdy to zahráli, nebo jenom když spustili tu prezentaci, tak všichni vstali a ta atmosféra byla neskutečná a byl obrovitánský standing ovation. Ty vady, byl to jeden z nejlepších zážitků, co jsem kdy v životě viděl. Já miluji všechny styly hudby, od orchestrální přes jazz, blues, gospel, až po rock, metal, pop, jako dramce. Já všechno tady to mám rád, ale musí to být něčem unikátním, musí to v něčem promlouvat, ať už textem nebo hudbou. Tady to mělo pro mě všechno, bylo to úžasný. Hlavně ten orchestr celý, který to hrál, byl ten, který nahrával i soundtrack. Byl to za mě nejlepší koncert, na kterém jsem kdy v životě byl, minimálně po té i emotivní stránce. Emocionální, emotivní, emotional. Víte, jak to myslím. Každopádně nezbýval mi už nic jiného, než se vydat domů, respektive zpátky na ubytko, takže jsem to musel vřít přes Five Guys, protože vždycky, když je někde Five Guys, tak člověk musí do Five Guys. To si říkám, kdy bude tady v Česku, měl být březen 2024, pak září 2024, pak konec roku, březen 2025, momentálně květen 2025 a nic se neví. Už jsem si teda myslel potom, že si v klidu lehnu, tak nastala taková jako komplikovanější a možná jako jasná věc, na kterou já jsem se nepřipravil. Ono nečekaně v Barceloně bude teplo. Nečekaně, když máte místnost plnou 12 lidí, tak tam bude ještě o to větší teplo. Ale v pohodě, přece tam budou mít klimatizaci, ne, když to všechno vypadá tak hezky. Ano, ona tam byla ta klimatizace. Přímo nade mnou. Takže se mi bylo na jednu stranu bedro, dusno, na druhou stranu celou dobu polorozbitá klimatizace mi pálila za krk, takže samozřejmě, že jsem byl nemocnej. Nevadí, hele, stálo to za to, ale prostě ty vady. No a tak jsem si rád řekl, že se vydám zpátky, koupil jsem pár suvenýrů po cestě, vždycky musíte přijet aspoň s nějakým suvenýrem, takže jsem rodině koupil aspoň magnety na lednici, protože to je takový ten minimální dárek, jako hej, já jsem si vzpomněl. Kamarád si tam koupil vlastně ještě takový stojánek na vajíčku na hniličku, který nevím, jak se jmenuje, ale našel jsem tam krásný zdobený, tak aspoň něco, abych přivezl, což se mi tam 3krát malem po cestě zničilo, ale nevadí. A řekl jsem si, že si konečně sednu do letadla. Jen teda bohužel, měl jsem sedačku úplně uprostřed. Naštěstí jsem seděl řadu za únikovým východem, takže paní se mě zeptala, jestli cestuju sám, já že ano, a ona, OK, můžeme vás posadit tady prosím do řady 14, tady k tomu, kdyby náhodou se něco pokazalo, ať můžete otevřít ten únikový východ, a byl jako, asi jako, proč by ne? Tam najednou máte místo na nohy, tam najednou vedle vás nikdo nesedí, tam najednou jsou na vás všichni milejší, protože víš, že když budete naštvaný, tak asi neotevřete. Přísám, od tohohle momentu si budu brát místa takhle v té ulici u toho únikového východu, protože tam nikdo nesedí, nikdo tam nechce být, ale zároveň tam je víc místa. To je win-win situace. Jen teda po letu, kde jsem konečně si mohl aspoň trošku prospat, nastala situace, já vím, že se o Češích říká hodně věcí, které nejsou pravda, ale pokud jedna věc je pravda, tak to je, že Češi tleskají v letadle.
My jsme přistáli a ty lidi tleskali a teď víte, že tleskají jenom ty Češi a teď všichni ti turisti se otáčeli a koukali tak blbě a bylo jako ne, proč to sakra děláte, to je tak věc, to musí zemřít tady ten trend, to je tak příšerný. Ale OK, hele, pojďme si to celý shrnout. Barcelona, za to, co jsem měl šanci si projít, je asi jako hezký město, ty lidi mi tam vadí, MHDčko mi tam vadí, to, že je v neděli všechno zavřený mi brutálně vadí, ale ve finále ta architektura je asi na tom to nejhezčí. Teď je otázka. Stálo to za ten koncert? Rozhodně, jako za ten koncert tam šílený prachy, ale já si stojím za tím, že prostě tady to jsou kulturní zážitky, které by člověk měl navštěvovat a měl využít ty šance, dokud má, protože kdy bude znova šance, to člověk nikdy neví. Takže mám naplánovaných kvůli tady tomu i pár dalších cestování. Vlastně tady to léto, už vlastně v červnu mě, pokud všechno vyjde, čeká 2 týdny práce v zahraničí, takže mě rozhodně nezapomeňte sledovat, hlavně na Instagramu, kde toho budu dávat rozhodně o dost víc. A taky by mě zajímalo, jestli byste takhle někdy vyletěli nebo vycestovali sami. Za mě cestovat sám je něco úplně unikátního, trošku jiného, ať už než třeba s kamarádama, než třeba s partnerkou, jako s kamarádama to je vždycky lepší, ale je fajn prostě někde vypadnout i takhle sám. No nic, nezapomeňte dát odběr, napište tady do komentářů, kam jste vycestovali nebo kam byste rádi vycestovali. A u dalšího videa, čau čau.